Přes 20 let se věnuje budování firem v oblasti služeb a nemovitostí. Zakladatel fondu ESG Senior Care Zdeněk Fiala. Zdeňku, vítejte ve studiu. Dobrý den, děkuji moc za pozvání a jsem tu rád. Mě by zajímala nějaká vaše profesní historie. Co jste před fondem dělal? To už je poměrně dlouhá, ať se cítím pořád mladý, ale když to tak sečtu, tak už je to přes 20 let. Já jsem vlastně začal podnikat už na střední škole, na gymnázium. Jedno z prvních podnikání bylo stavění počítačů a rozprodej. Byl to tenkrát boom, kdy přišly počítače ze západu. A zároveň jsme vlastně v rámci několika kolegů na gymnázium, tak jsme vozili první mobilní sady z Německa, které jsme tu odblokovávali a rozprodávali po telefonech. Pak jsem měl nějaké období v zahraničí, přibližně 4 roky jsem žil ve Francii, věnoval jsem se financím, ale částečně i umění. A z toho vznikla myšlenka, mám velmi blízko k dětem, jsem z učitelské rodiny, mám hrozně rád děti. A někdo víceméně s nadsázkou řekl, ty by si měl otevřít školku. A já jsem začal monitorovat ten trh v České republice. Tenkrát bylo velmi málo anglických a cizojazyčných školek, takže jsem otevřel první pobočku a během několika let jsme byli největší sítí v Čechách, možná téměř v Evropě. Už tenkrát vlastně ale vznikla myšlenka na domovy seniorů, protože mnoho parametrů, které řídíte a kontrolujete u dětí, tak jsou stejné u těch seniorů. V zásadě máte skupinu 2 schémat, s kým komunikujete. S těmi klienty, kteří jsou velmi zranitelní a ne vždy si dokážou říct, co potřebují a je potřeba mít perfektní kontrolu kvality u zaměstnanců, ale zároveň komunikujete s těmi rodinnými příslušníky, takže musíte potěšit nejen ty přímé klienty, které máte v zařízení, ale i tu rodinu. Je to takový koncept hospitality, který jsem vždycky zachovával jak v těch školkách, tak vlastně v domovech seniorů. Následně jsem tuto síť prodal a věnoval jsem se už i tak historicky nemovitostem. Byl jsem součástí budování jednoho většího nemovitostního fondu, který nemá tedy domicil v České republice, ale v České republice je to jeden z největších retailových fondů. Pak přišlo období, kdy jsem se věnoval s několika kolegy společnosti Qigong Capital nájemnímu bydlení, kde jsme měli jednotky v Čechách a v Německu. Zase zde je ta zajímavá kombinace nemovitostí a toho provozu. Ty nemovitosti, to je vždycky takový ten stabilní kámen, ať už pro investory nebo pro mě, že mohu provozovat tu službu ve vlastních prostorách. Myslím si, že je to vlastně zásadní, že bych nechtěl provozovat v pronajatých prostorách. Je to taková určitá svoboda, že kontrolujete nejen tu nemovitost, ale i ten provoz. Protože musím říct, že pro mě vlastně to zásadní je ten provoz. Je ta kvalitní služba, kterou jsem schopen promovat na tom trhu, kterou jsem schopen přinést klientům. A tak jako u těch školek, tak vlastně i u těch domovů seniorů tu celou činnost akcelerovala nějaká osobní zkušenost. Ať jsem tu myšlenku měl 20 let v hlavě, tak člověk si tam přidává ty jednotlivé parametry, co někde navnímá v zahraničí, co vidí, jak funguje. Pak si to vlastně dá dohromady a vypluje to na povrch ve správný čas. Já jsem asi 5 let zpátky začal řešit tuhle situaci u babičky a u dědy v Praze a v zásadě jsme nebyli schopni najít velmi kvalitní zařízení, které by odpovídalo těm službám, které bychom požadovali pro prarodiče. Ono je to tak, ten převis té poptávky je tak obrovský, že v zásadě ta zařízení nemají úplně potřebu hlídat a dodržovat perfektní kvalitu, protože víme, že následujících 20-30 let to zařízení obsadíte, ať už dodáváte průměrnou, podprůměrnou nebo vysokou kvalitu. Samozřejmě, když dodáváte vysokou kvalitu, je to velmi dobré, ale tím, jak je velká potřeba tohohle z toho segmentu, tak to není indikátor toho kvality, jestli to zařízení je obsazené nebo není obsazené.
A v zásadě jsme začali s jedním projektem, který jsme začali monitorovat. Podařilo se nám získat kolegu, partnera, který ten provoz dělá dlouhodobě v domovech seniorů. A možná ještě bych zmínil, proč fondová struktura. Tak já jsem jeden ze zakladatelů fondu, ve fondu jsou ještě další zakladatelé. Jedním ze zakladatelů je Radek Hladký z EDR Investments, poměrně velká skupina fondů. Známe se dlouhodobě, už historicky z dob, kdy já jsem pracoval, nebo měl jsem projekt v nemovitostech a jeho kolega Zdeněk Prázdný, který byl také zakladatel ZDR, tak byl developer retailových nemovitostí a my jsme některé nemovitosti od něj kupovali. A fondová struktura je skvělá ve dvou věcech. Za prvé, kdybych si chtěl otevřít 3, 4, 5 domů seniorů, tak bychom to zvládli s vlastním kapitálem, ale v zásadě v tu chvíli by se uzavřela ta možnost dalšího rozvoje. Nebo bychom museli přibrat nějakého velkého investora, což já v zásadě nechci. Máme jasnou vizi a při vzetí dalšího investora, který by přinesl prostředky a možná i nějaké know-how, není úplně vhodné pro ten projekt. Myslím si, že je velmi dobré jít tou fondovou strukturou. Nechtěl bych říct drobných investorů, i když v dnešní době je 1 000 000 korun nebo nějaký mix, který ten fond umožňuje, tak jsou v zásadě menší peníze, než to bylo dříve. Řekl bych, že jako reálný kvalifikovaný investor by možná ta laťka se měla posunout o něco více, protože zde už se bavíme o tom, že v zásadě kdokoliv prodá v České republice nemovitost, tak už splňuje kritéria kvalifikovaného investora. No a myšlenka fondu vlastně byla od začátku taková, že nevytváříme pouze finanční produkt, ale že vlastně vytváříme produkt, který lidem umožní se zabezpečit na stáří. A díky tomu, že budou moct investovat do tohohle fondu, tak budou mít i výnos těch prostředků, než aby si platili nějaké pojištění nebo investovali někde, kde nemají jasný výnos. Vy už jste to tedy zmínil, už z toho názvu to vyplývá, ESG Senior Care se zabývá tedy stavbou a následným provozem domovů pro seniory. A kde vznikla myšlenka přímo založit fond? Bylo to tedy s vaší babičkou a dědou, nebo až potom, co jste se potkal tedy s kolegy zakladateli? Jak jsem říkal, tak já už s fondovou strukturou mám zkušenosti. Mám zkušenosti tedy primárně s retailovými fondy, kde by se dalo říct, že i u tohohle schématu by ten retailový fond mohl dávat smysl. Nicméně retailové fondy vnímám v určité úrovni ze začátku tvorby toho portfolia jako rizikové. Samozřejmě máte tam velmi jednoduchou možnost, aby ti klienti vybírali prostředky, což samozřejmě je v pořádku, ale domnívám se, že je to v pořádku od nějaké chvíle, kdy už ten fond má určitou velikost. Takže jedna z variant historicky byla začít s FKIčkem, s fondem kvalifikovaných investorů a to nějakým způsobem potom přetransformovat, překlopit do retailového fondu, abychom umožnili vlastně tu investici i menším střadatelům, aby to opravdu mělo ten efekt toho spoření na důchod a nebylo to otevřené jenom těm kvalifikovaným investorům. Takže z toho schématu vznikla vlastně ten proces fondové struktury, navíc si myslím, že je to nezastupitelný prvek na kapitálovém trhu. Věřím, že nedostane špatný punc, protože mnoho skupin, ale i menších investorů, kteří třeba nemají dostatečný vlastní kapitál, otevírají FKI fondy. Nedávno jsem četl nějakou statistiku, že za poslední 2 roky to bylo asi 350 fondů. Tak to samozřejmě sebou určitě přinese nějakou vlnu uzavírání fondu a to ještě nemusí znamenat, že ve špatném a že klienti nedostanou své prostředky, ale nám vždycky vycházelo, že otevření fondu má smysl tak, aby minimální objem toho fondu byl 1 000 000 korun, aby se ta správa toho fondového kapitálu a těch projektů dala dělat efektivně. A u vás je dneska, jaký je aktuální objem majetek fondu? My jsme v květnu někde 754 milionů, domnívám se, že do konce roku budeme na 1 miliardě, což vnímám jako takovou hranici, kdy vás začnou rozpoznávat i jiné instituce a třeba institucionální investoři. Jasně. A jaký výnos se zatím podařilo doručit investorům?
My jsme v loňském roce měli výnos 9,19%, což je výnos, který jsme schopni dlouhodobě držet. Unikátním schématem, které ve fondu máme na celoevropské úrovni, je to, že nejen vlastníme ty nemovitosti, ale fond vlastní i ty provozy. V zásadě, když se podíváte na trhu nejen v České republice, tak vidíte dva druhy fondů, které se zabývají tou sociální činností, ale vždy buď vlastní nemovitosti nebo vlastní provoz. A nám vlastně kombinace dávala smysl, protože když vlastníte nemovitosti takhle monotónní, tak to vnímáme relativně rizikově, protože skupina potenciálních nájemců je velmi malá. Obzvlášť, když jste v nějaké specifické lokalitě a v úvodní fázi jste tu nemovitost budovali pro konkrétního nájemce, který z nějakého důvodu tu lokalitu opustil. Na druhou stranu vlastnit ve fondu jenom provoz nám také nedávalo smysl, protože tam samozřejmě jste ve velkém riziku nebo v riziku nějakého PR ataku anebo nějakého problému, který vlastně vznikne v té skupině. To znamená, kombinace těchto dvou parametrů nám dávala smysl, protože pak i v pohledu hledání lokalic ohledňujete nejen tu nemovitostní část, ale i tu provozní. Máte koncept Senior Garden, můžete ho popsat trošku, co to znamená, nebo v čem je to unikátní? No, Senior Garden název vznikl vlastně takovou jako srandičkou, protože jeden z našich zakladatelů, Radek Hladký, když jsme připravovali projekt, tak jsem říkal, musíme vymyslet ještě nějaký koncept a název provozu. On říká, hele, provozoval si školky kindergarten, tak to prostě pojmenuj Senior Garden a neřeš to. Okay. Takže se podíval na internet a byly volné domény, takže jsme to pojmenovali Senior Garden a vlastně to k tomu i hezky pasuje, protože je to taková jako zahrada pro seniory. Senior Garden víceméně staví na tradičních hodnotách důstojného stáří, na tradičních hodnotách, jak bychom se měli o seniory starat, na kontrole personálu, ale zároveň jsme trošku tak technologickou firmou. My se snažíme jít s dobou, používáme umělou inteligenci, máme rozvozové roboty, spolupracujeme s ČVUT na některých parametrech, ať už jsou to podložky oloženin nebo dalších novinkách, které jsme do budoucna schopni zakomponovat při péči o seniory. Pro seniory využíváme virtuální realitu. To velmi dobrá koncepce toho, jak ty klienty můžete upoutat, jak je můžete přenést do Říma a do hor a kamkoliv si přejí a kde to měli rádi historicky. Nově virtuální realitu používáme i pro školení zaměstnanců, tak aby se dostali do těla těch klientů a zažili ty situace, co se může stát s klienty a co vnímají klienti, když jsou třeba nepohybliví, jaký situace se kolem něj dějí, když mluví kolega nějakým způsobem, když mluví personál a třeba i v negativním, tak aby zažili vlastně ty emoce z toho, že ten člověk je upoutaný na lůžko. Takže to se velice osvědčilo a s tou umělou inteligencí jdeme opravdu velmi dopředu. Využíváme ji na evaluace klientů, samozřejmě vždycky s ohledem na to, aby jsme si ověřili, že ty výstupy jsou relevantní. Zeptám si, jestli sledujete vůbec, jak dneska probíhá péče o seniory v zahraničí, jestli se někde inspirujete, například třeba v Německu, Švýcarsku, Americe? Senior Garden má jednu zásadní odlišnost od standardních systémů, které byly používané nebo jsou používané v České republice. A to stejné vlastně máte ve zdravotnictví. České zdravotnictví si myslím, že je skvělé. Zažil jsem zdravotnictví v soukromé péči v zahraničí, ale pořád v České republice tu péči dostanete velice dobrou a věnují se vám a v zásadě pořád zadarmo, když se tak vezme. Ale české zdravotnictví hodně řeší až následky. A to stejné ta sociální péče. My jdeme jinou cestou, inspirovali jsme se ve Švýcarsku a v Americe, kde, když se podíváte na jejich webové stránky, tak z nich vlastně to hlavní máte péči o paměť. Protože takovou, jakou kvalitní paměť má ten klient, tak má i ten život, i ta rodina samozřejmě. Pokud ta paměť je kvalitní, tak prožívá s ním ten další život. A kromě toho samozřejmě i ta
péče o tu schránku, to znamená aktivizační programy zaměřené na zdraví a na život vlastně v kvalitním a zdravém těle. To znamená, my se hodně zaměřujeme vlastně na tu prevenci, na prevenci předcházení ztrátě paměti, na prevenci pohyblivosti těch klientů, budování svalové hmoty a komunikaci mezi klienty a zaměstnanci. Mm-hmm. Vy v názvu máte ESG, v čem ještě dalším jste ESG? Možná bych se vrátil k tomu, proč vůbec vzniklo v názvu ESG, tak není to Emil Stanislav Gabriela a my, když jsme historicky provozovali nájemní bydlení, tak jsme byli v kontaktu s německými penzijními fondy, které měly poměrně striktní parametry, jakou část svého majetku musí investovat do ESG projektů, které reálně dodržují evropskou taxonomii v rámci ESG. To samozřejmě se výrazně změnilo se zvýšenou inflací a zvýšenými úrokovými sazbami, protože v tu dobu, když jsme se s nimi bavili, tak byli ochotní poskytnout peníze na 30 až 50 let, třeba za 1%, pouze aby splnili ten cílový stav procentuálně ESG projektů ve svých fondech. My jsme to udrželi, ten název, udrželi jsme vlastně ty parametry, to znamená v dnešní době, když je jakýkoliv projekt přijde do našeho fondu, tak kromě standardních prověrek, jako je právní, technické, daňově ekonomické, tak musí mít velmi striktní ESG prověrku, bez které vlastně ten projekt není možné přijmout do fondu. To kontroluje jak investiční společnost, tak depozitář. Ta prověrka se skládá asi ze 180 bodů, které jsou zaměřené jak na nemovitost, to znamená ten environmental, ta část, která musí být ohleduplná k prostředí, používáme obnovitelné zdroje tam, kde nám to dává smysl. To znamená, ty nemovitosti jsou téměř pasivní. Social a governance, to jsou dvě oblasti, které jsou posuzované v rámci každého projektu, to znamená, máme velmi dobré vztahy s municipalitami. Když vstupujeme do nějaké lokality, tak přijdeme za municipalitou a říkáme, ne, co nám můžete dát, ale s čím vám můžeme pomoci, protože my to trošku vnímáme to jako službu společnosti a samozřejmě to, že sebou to má nějakou ekonomickou výnosnost, to je velmi dobré, ale to, o co nám jde, je opravdu přidat další lůžka na trh a kvalitně se postarat o seniory. Využíváme lokální potraviny, lokální dodavatele, chováme se napříč skupinou k zaměstnancům, stejně máme genderové vyvážení v rámci platů, to znamená všechny tyhle parametry, ať už bychom nechtěli, tak my je musíme dodržovat tak, aby ty projekty mohly být přijaté pak do fondu. Vy jste tady donesl dárek, za to děkuju, je to med a vy jste říkal, že ten se i vytváří někde u vás, tak jakou to má souvislost s vašimi domy? Nám se včelaření líbí. V projektech, které to umožňují, tak máme úly, máme včelky. Med pak používáme pro klienty, pro partnery nebo jako dárky. Nenosíme vína, ale nosíme kvalitní med. A na začátku samozřejmě byla obava, jestli když budou včelky na střechách, tak jestli nemohou ublížit seniorům, ale to je úplně liché. Ty včelky jsou velmi mírumilovné. A zároveň je zajímavé, že třeba med z aglomerace, to znamená z měst, je o něco kvalitnější než ten mimoměstský, protože není monokulturní a ty včelky jsou schopni zvládnout doletět poměrně daleko. Zároveň ale nevemou z toho negativního prostředí nic škodlivého do toho medu. Pojďme ještě k fondu. Mě by zajímalo dneska, kolik máte projektů ve fondu. Nejsme developerský fond, to znamená, na začátku jste dobře zmínil, že naším schématem je stavět a provozovat, ale abych to upravil, naším schématem ve fondu je vlastnit nemovitosti a provozovat v nich provoz sociální péče. Zakladatelé vkládají svoje prostředky do toho úvodního nákupu, tak aby fond nenesl developerské riziko. A projekty jdou do fondu až ve chvíli, když proběhne kolaudace a je nastartovaný provoz. Momentálně ve fondu je 5 projektů. Poslední projekt, který jsme vkládali do fondu, byl Domov seniorů
Chrudim v srpnu tohoto roku. To je jeden z mála projektů, který již byl funkční, když jsme ho akvírovali. Je to projekt, který jsme koupili od 2 vlastníků, kteří úplně už dále nebyli schopni provozovat tento projekt. Zrekonstruovali jsme ho do ESG parametrů a následně doobsadili. Momentálně má 100% obsazenost, je tam 136 lůžek a součástí projektu je i ubytování pro zaměstnance, takže velmi dobré schéma pro provoz takového domova seniorů. A momentálně máme nakoupeno dalších 12 pozemků, na kterých připravujeme projekty. Některé jsou ve fázi už vydaného stavebního povolení. Momentálně jsme začali výstavbu projektu v Jesenici u Prahy. Dokončujeme výstavbu ve Velké Bíteši. Ta by měla být umístěna do fondu ještě v tomto roce. Během září proběhne kolaudace. A projekt v Jesenici je velmi specifický projekt, který jsme si dlouho piplali. Možná bych řekl trošku taková jako srdeční záležitost, ač já tyhle přídomky úplně nemám rád, ale ten projekt jsme získávali 4 roky a byl velmi složitý. Na druhou stranu se podařilo dát dohromady koncept, který chceme dlouhodobě replikovat dále. Jedná se o zařízení, které bude mít domov seniorů ve zvláštním režimu. V horním patře budou nadstandardní apartmány pro aktivní seniory a v přízemí bude poměrně rozsáhlá poliklinika, zázemí pro domov seniorů a dětská skupina, která tedy primárně bude pro zaměstnance, ale budou moci i klienti, kteří budou v zásadě u nás mít někoho z rodinných příslušníků využít služeb školky. Takže takovej ten ideální proces je, že jdete pro dítě do školky a zároveň potom s dítětem navštívíte babičku, která je ve stejné nemovitosti. A jaké největší překážky jste museli překonat při provozu fondu? Já bych nechtěl znít přehnaně optimisticky, ale já tam nevnímám žádnou zásadní překážku. Já jsem v loňském roce, ne možná v tomto roce, byla poměrně velká konference, kterou pořádalo K partneři, realitní konference v České národní bance. Byla věnovaná novému stavebnímu zákonu a procesům, které jsou s tím spojené. A nebyl jsem tam já, bylo tam plno kolegů, poměrně význačných developerů a Kolejt a pan Igor Fajt a tak dále. V zásadě všichni se shodli, že ty problémy s tím procesem stavebního řízení jsou poměrně zásadní v té jejich činnosti a že to trvá mnoho let, než získají povolení záměru, nebo tenkrát stavební povolení. A my díky tomu, že vlastně připravujeme a stavíme činnost, která je všeobecně vítána, tak my tyto překážky nemáme. Nám se daří veškeré procesy velmi zefektivnit. A to, co vlastně developerům trvá roky, tak nám v zásadě trvá měsíce. No, vždycky řešíte takové ty stabilní a standardní věci, jakou cestou půjdete v rámci valuací, zda a koukáte se kolem sebe, jak to dělají jiné fondy, zda to dělají správně, zda nepřeceňují zbytečně moc aktiva, tak aby to dávalo smysl. A samozřejmě asi největší úskalí je vždycky propojení té realitní části a té provozní. Kdy v té provozní části v zásadě máte lidi zaměřené na tu sociální péči, na takové ty soft věci a v té realitní zase je to více obchodní. Mě osobně provoz nebaví mě na té denní činnosti, protože provoz v zásadě je o řešení denních problémů a o vyřešení těchto věcí, o komunikaci se zaměstnanci. Mě baví taková ta soft část toho provozu. Já se zaměřuji u nás ve firmě na akvizice, to je asi oblast, která mě baví nejvíce, a potom na tu vizi. To znamená, to, co je zásadní v našich provozech, je, že vy se u nás vlastně cítíte jako v hotelu. My jsme výrazně změnili koncepci toho, jakým způsobem poskytujeme služby, jak přistupujeme k těm klientům, ale i k jejím rodinným příslušníkům. Protože v zásadě vždy v těch domech seniorů bylo zásadní to poskytnout tu kvalitní sociální a zdravotní službu. Tak to beru automaticky, že to tak je a na to se soustředí kolegové. Ale když máte
rodinné příslušníky, kteří rádi chodí do zařízení, kde je jejich babička, maminka, tatínek, tak samozřejmě chodí častěji. A my vlastně jdeme tím schématem, že vytváříme takové lobby ve všech těch domovech seniorů, které je velmi příjemné, je tam posezení, je tam paní recepční, ve všech domovech to voní stejně, ve všech domovech hrají stejná podkresová hudba, paní recepční mají uniformy, ale ne zas tak, aby je to nějak zatížilo, aby byly upjaté. A vnímáme, a já jsem to měl rád i v těch školkách, že ti klienti mají rádi drobné dárečky a nějaký takový přesah. A my jsme si řekli, že budeme klientům dělat velmi dobrou kávu zdarma. No, nečekali jsme úplně, že za loňský rok se v jednom zařízení vytočilo třeba 26 000 káv. Samozřejmě nákladově je to poměrně velká částka, ale musím říct, že jsou tam rodiny, které v zásadě chodí jako na tu dobrou kávu a když už jsou tam, tak navštíví toho svého rodinného příslušníka. Co podle vás bude největší výzva v seniorském bydlení v následujících 10-15 letech? Tak my víme, a samozřejmě může se to změnit, kdyby přišel na trh nějaký nadějný lék na Alzheimerovu nemoc, na demenci, která by byla možná řešitelná nějakým přípravkem, tak samozřejmě by se to mohlo změnit. V dnešní době víme, že během následujících 10 let má vzrůst počet osob s Alzheimerovou nemocí asi o 30%. Ta predikce je někde mezi 25 a 35%, což je výrazné číslo. No já si myslím, že obrovská zátěž bude samozřejmě na ten sociální systém té země. My nekritizujeme, jak to dělá stát. Může to dělat neefektivně, může to dělat složitě, ale chápeme, že prostě ta hierarchie státu je nějaká. My se snažíme naopak tomu státu pomáhat a dává nám smysl, že ten soukromý sektor nebude kritizovat, jak to dělá stát, ale bude říkat, hele, jsme tady my, máme investory, kteří jsou schopni si spořit dalších 30 let, než se dostanou do toho věku. A v zásadě to je naše schéma, protože když někdo včas začne investovat do našeho fondu, tak za 30 let, kdy eventuálně bude potřebovat tu naší službu, tak v zásadě ji bude schopen využít bez nějaké státní dotace nebo přípomoci. A já si myslím, že je potřeba, aby v tomto ohledu byla velká informovanost klientů, jakým způsobem se můžou zajistit na stáří bez ohledu na stát a tomu státu pomoci. Protože ten stát to není schopen za 10, 15, 20 let v zásadě sanovat ani finančně, ani provozně. U vás je možnost, pokud investor investuje k vám do fondu, že má nějakou garanci místa? Je to takový, na začátku to byl vlastně takový PR nápad. Řekli jsme si dobře, tak jedna věc je, že máme hezké nemovitosti a máme v nich hezký provoz, ale jaký fond chceme být? Když jsme si položili tuhle otázku, tak chceme být lifetime investice. My v zásadě chceme být náhražka té důchodové reformy. To znamená, my chceme, aby naši klienti, když k nám vstoupí, tak s náma byli až do chvíle, kdy budou tu službu potřebovat rodinní příslušníci nebo my. Jak jim zajistíme tuhle službu? No tak u klientů, kteří k nám nainvestují na 2 miliony korun, tak získávají garance nebo certifikát umístění, kteří mnoho investorů už využilo. Jednak v našich zařízení a jednak díky tomu, že kolegové z provozu se pohybují v tomto segmentu dlouho, tak jsme schopni poradit a pomoci v získání místa i v jiných zařízeních. Takže tenhle certifikát funguje velice dobře. My to vnímáme jako velmi dobrý instrument i k tomu, aby jsme měli co nejmenší odliv klientů, aby jsme opravdu nebyli vnímáni jako ta standardní investice s horizontem 3 až 5 let, ale v zásadě, aby jsme byli vnímáni jako životní investice, která přináší výnos, ale zároveň vám umožňuje ten přesah, že když pak potřebujete umístění a třeba to přežeňme za 30 let pro sebe, tak si můžete nechat vyplatit možná desítky miliony korun z výnosu fondu, nechat si tam malou část, která vám za prvé umožní plně pokrýt ty služby u nás a za druhé nebýt závislý na té rodině. Vy jste zmínil předtím, že výnos je přes 9% a že to je i udržitelný dlouhodobě. Mě by zajímalo, jak často přeceňujete a
jestli se na ten výnos primárně skládá ten provoz nebo růst ceny nemovitosti, nebo případně v jakém poměru? My oceňujeme měsíčně, je to samozřejmě řeholé, protože neděláte nic jiného, než oceňujete, protože skončíte s oceněním a už začínáte připravovat podklady pro další ocenění, je to never ending story v zásadě. Byl to parametr, který byl velmi dobře přijat finančně poradenskými sítěmi, protože pak samozřejmě nemusí čekat kvartál na vstup do fondu a na ocenění, na stanovení kurzu. To celé schéma, které jsme dělali na začátku, bylo, že jsme se podívali na celý trh a podívali jsme se, jaké fondy jak oceňují a proč tak oceňují, jaké můžou mít potenciálně problémy v následujících letech, když se rozevřou nůžky výnosu těch jednotlivých projektů a hodnoty těch aktiv. Naše schéma je takové, aby za 5 let ten náš výnos byl roven příjmu z těch jednotlivých projektů, aby ta složka z nemovitostního přecení byla opravdu minimální. Ona minimální je. To znamená, my jsme postaveni na tom, že výnos fondu je adekvátní výkonnosti těch jednotlivých projektů. Mm-hmm. Jaké další regiony máte v Merku a jestli plánujete i třeba expanzi mimo Českou republiku? Tak primárně se nyní soustředíme na Českou republiku. Myslím si, že ten prostor pro rozvoj v České republice je poměrně velký. Možná bych řekl pár parametrů, podle kterých vybíráme jednotlivé lokality, takže logicky se soustředíme na lokality, které ukazují největší demografickou křivku stárnutí populace. Zároveň díky tomu, že i provozujeme, tak velmi důležitou součástí je dostupnost personálu. To bych vnímal jako nejzásadnější parametr v ustanovení těch jednotlivých lokalit. Zároveň bych to vnímal jako potenciálně největší riziko do budoucna pro tento segment podnikání a to je dostupnost personálu. My si vždycky vybíráme lokality samozřejmě, aby tam byla velmi dobrá spádová oblast pro klienty, ale jak už jsem zmínil na začátku, tak ten převis té poptávky je obrovský. Neoficiálně chybí asi 50 až 60 tisíc lůžek v rámci České republiky. A samozřejmě, jestli přibyde 2000 lůžek ročně na trhu v rámci soukromých poskytovatelů, tak těch lůžek, které jsou potřeba s každým rokem, jak přibývá seniorů, protože ta populace stárne, tak samozřejmě těch lůžek je potřeba víc, než co se jich přidá na ten trh. Takže tohle číslo bude ještě růst. Takže v zásadě kdekoliv, téměř kdekoliv, kde v České republice otevřete dům seniorů, tak ze strany klientů ho naplníte, ale je velmi nutné se koukat na to, jakým způsobem získáte zaměstnance. Určitě ta situace je lepší v regionech než v Praze a ve velkých městech, kde zaměstnanci samozřejmě mají daleko větší možnosti, platy jsou vyšší, nicméně ty úhrady jsou velmi podobné, ať už otevřete dům seniorů například v Ivančicích u Brna nebo v Praze. Já jsem byl velmi mile překvapen, jak se nám daří získávat personál. My máme asi 95% česky hovořícího personálu. Rozjeli jsme akce i v zahraničí, abychom udělali náborová střediska. Máme v přípravě otevření náborového střediska v Kazachstánu, ale musím říct, že v České republice se nám daří shánět velmi dobře kvalifikovaný personál. Spolupracujeme se středními zdravotnickými školami, to znamená, jdeme si pro ten personál do úrovně studia, kdy u nás dělají praxi a jak říkám, tohle je asi nejzásadnější parametr, jaké lokality hledáme, abychom dlouhodobě byli schopni velice kvalitně zabezpečit personální stránku těch jednotlivých provozů. Jaká vnímáte, že jsou největší rizika investice do fondu? Já jsem to vlastně teďka zmiňoval. Ty nemovitosti budujeme nové, budujeme je tak, aby byly využitelné i za 30 let, využíváme moderní technologie, jsou téměř pasivní, to znamená, ty nemovitosti tady budou nejspíš za 50, za 70 let. Stavíme je velmi ekonomicky, tendrujeme, vidíme, za kolik staví stát, za kolik staví ostatní dodavatelé
vybíráme si kvalitní dodavatele, takže tady si myslím, že ta nemovitostní část je prostě stabilní a tam žádné riziko nevidím. Samozřejmě to největší riziko je vždycky ten provoz. Výhodou je, že když máte provoz jiného nájemce, tak mu nevidíte do karet. A pokud u toho nájemce se děje nějaký problém, tak to v zásadě zjistíte až ve chvíli, když vám přestane platit nájem. U nás, protože jsme blízko tomu provozu, tak jsme schopni tím kormidlem vždycky otočit a upravit. V zásadě je to tak, že kdyby došlo k nejhoršímu a z nějakého důvodu prostě nebyli seniori, když to přeženu, to se nikdy nestane, tak ty naše domy jsou stavěny a připravovány modulárně a jsou přestavitelné třeba na bydlení pro studenty nebo na nájemní bydlení. Takže jaké vnímáte to riziko? Co by se reálně muselo stát, aby investor přišel o své peníze? Nikdy by nepřišel o své peníze, protože my tam máme ty dvě složky, tu nemovitostní a vlastně tu provozní. Jediné, co mě napadá, by musela být nějaká forma velmi striktní regulace ze strany státu. Přeženu. Soukromí provozovatelé nebudou provozovat domy seniorů a chceme si je stavět sami a má je provozovat stát a církev třeba, ale to se nejspíše nikdy nestane. Jinak jiné riziko tam nevnímám, protože ať jsme jako malý tým, tak dodržujeme velmi striktní korporátní struktury, to znamená, máme akviziční komise, všechno prochází několika schématy, posuzování a samozřejmě funguje i ten standardní mechanismus, který je při přijetí projektu do fondu, to znamená, posuzujeme my primárně, posuzuje banka, protože ve všech nemovitostních projektech máme bankovní financování. Ta banka neposuzuje pouze tu nemovitostní složku, ona se kouká vždycky na ten provoz, protože i ta banka vnímá to riziko toho úzkého provozu a potenciálu dalších nájemců. To znamená, ta banka hodnotí velmi detailně feasibility study těch jednotlivých budoucích provozů, hodnotí ekonomiku stávajících provozů, následně samozřejmě investiční společnost, která také kontroluje všechny parametry před vstupem do fondu a je i depozitář. Ale myslím si, že ten největší parametr toho, že to děláme správně, je to bankovní financování. Zeptám se ještě procentuálně, kolik tam je bankovního financování dneska ve fondu? U provozů, které jdou do fondu, není žádné bankovní financování. Tam vnímáme, že to by měly být, to je vlastně ta výkonnostní složka, která přidává tomu, že bez přecenění můžeme mít výnos přes 9%. To je výhoda toho, že nemáte jenom tu nemovitost, která se nějakým způsobem chová tržně, ale máte i tu provozní část, která přidává k tomu výnosu poměrně velkou složku. A u těch nemovitostních entit tam ta banka je do 50%. My se v tomhle chceme chovat konzervativně, ať samozřejmě jsme velmi opatrní a fixujeme, tak i tak vnímáme, že to bankovní financování na této úrovni dává smysl a vždycky jsme schopni s tou bankou pohybovat podle toho, jaké je cash flow fondu nahoru nebo dolů. Kde vidíte fond za 5 až 10 let? Chtěl bych tady říct vizi, jak bude vypadat za 10 let. Ten fond je opravdu stavěn na dlouhodobou investici. To znamená, trošku se vrátím k tomu, na co jste se ptali, jestli se koukáme i do zahraničí. Ano, koukáme se do zahraničí. Máme studie velkých provozovatelů sociálních služeb, to znamená, víme, v kterých státech ta služba funguje velmi dobře, kde ta ekonomika těch provozů je funkční. Momentálně se ale soustředíme na Českou republiku a ten náš cíl a možná krátkodobější než za těch 5 let je provozovat 15 až 20 zařízení. V zásadě máme k těmto projektům již nakoupené pozemky, takže my chceme do toho fondu přidat 2 až 3 zařízení ročně. 2027 to bude asi 5 zařízení, protože se tam sejde, tam bude souběh dokončení několika zařízení. Primárně se chceme soustředit na novou výstavbu, protože jenom ta nová výstavba, velmi dobře zvládnutý inženýring té stavby vám umožní efektivní provoz. A to, co je takovým cílem tohoto roku, tak to je přiblížit se některé z větších finančních institucí, ať už to bude banka nebo pojišťovna,
a uzavřít to schéma, že vlastně ta pojišťovna funguje s námi a my pak do budoucna poskytujeme služby jejich klientům. Kolik procent z vašeho osobního portfolia je dneska ve fondu? No, možná, že kdybych šel za finančním poradcem a řekl bych mu to, tak by se chytil za hlavu a řekl by, hele, to není zdravý mít tolik procent z vlastního finančního portfolia v jednom projektu. Já jsem ve fondu nebo v projektech exponovaný někde kolem 70-80% svých finančních a investičních možností. Ale já to vnímám tak, že co nemovitost, to samostatný projekt a máme to nastaveno velmi dobře a myslím si, že vysoká angažovanost zakladatelů je důležitá. I ostatní zakladatelé mají v jednotlivých projektech svoje osobní investiční prostředky. Existuje nějaká garance minimálního výnosu nebo naopak je klient nějak zastropován, že si nikdy nesáhne na nějaký vyšší výnos? Ten trend tady historicky byl, že mnoho fondů vlastně ručilo výnos ze svých zakladatelských akcí nebo výkonnostních a prioritních. Nám to nedávalo smysl, my jsme to vlastně nikde v zahraničí neviděli. Domníváme se, že je to takový český vynález. A když dobře popíšete všechna rizika, všechny informace k fondu, tak si myslím, že ti investoři by měli být přesvědčení o výkonnosti toho fondu, ale zároveň s tím nést i potenciální riziko toho fondu. Takže my jsme tohle nechtěli dělat, nám to nedávalo smysl. A strop nějaký je u fondu? Není. Ne. Ale zase na druhou stranu, tak my nejsme developerský fond, u kterého by se podařilo zázračně, nebo to jsem nechtěl říct, my nejsme v zásadě developerský fond, který když dotáhne nějakou větší lokalitu do územního rozhodnutí, tak ta hodnota té lokality se zdesetinásobí. My provozujeme kontinuální činnost, kde víme, že dlouhodobě prostě budeme mezi výnosem 8,5 a 9,5%. Jediné, co v zásadě může snížit výnosnost fondu, je výrazný přebytek cash flow na účtu. Jak si vy osobně představujete vaše stáří? Já jsem nějakou dobu žil v zahraničí. Tam u hodně úspěšných osob je takové schéma, že dost často si pronajmou několik pokojů hotelu nebo část patra nebo celé patro. A v zásadě získávají ty služby hotelového charakteru a z domácí a terénní péčí pak získají ty služby sociálního a zdravotního schématu. My se vlastně ty naše zařízení snažíme dělat jako podobným schématem, to znamená, cítíte se jak v hotelu, máte skvělé služby, ale máte perfektní služby sociálního zdravotního charakteru. Tím nechci říct, že na konci svého života bych chtěl skončit v zařízení. Já věřím a snažím se a doporučil bych to každému, aby se aktivně staral o tu svoji fyzickou schránku, ale i o trénink paměti a o odstranění nebo odklonění stresu v určitých momentech. Takže samozřejmě moje ideální schéma je závěr života s rodinou, když by ta rodina to nezvládala a mělo to narušit vztahy, což vnímám, že je zásadní, kdy mnoho našich klientů poptává naše služby, když už ta rodina to nezvládne a začne to narušovat ty mezilidské vztahy. Tak pak samozřejmě bych chtěl být v nějakém zařízení, který mi dá dostatečný komfort, ale zároveň se i hezky postará o tu rodinu. My se hodně soustředíme na to terminální stádium, aby jsme ho nepodcenili, to znamená, naše týmy jsou školené v paliativní péči, která má přesah vlastně i do těch rodinných vazeb, to znamená, ta naše služba nekončí ve chvíli, kdy ten klient odejde, ale pracujeme dál s rodinou, dáme jí ten support, pomůžeme jim, aby ty poslední dny a ty následující dny po tom, co ten klient odejde, tak aby byly o trošku příjemnější. Zároveň se to malinko změnilo, to schéma. Když jsem do tohohle segmentu vstupoval, tak jsem si říkal, hele, je to skvělý, budeme dělat domy seniorů pro aktivní seniory, ty tam budou vozit kolegy a budou na zahrádce. No vlastně vám dojde, že to, co chcete dělat v tom klasickém domově seniorů, je to důstojné odcházení. To znamená dát té rodině a tomu klientovi to důstojnost toho stáří,
udržet ho co nejdéle ve zdravotním stavu velice dobrém, to znamená, aby si užil ještě zbytek života, dát mu tu možnost toho externího vyžití a soustředit se i na to, když ta rodina dostatečně nechodí, no tak aby ta synergie mezi těmi jednotlivými klienty fungovala. Pro aktivní seniory my vlastně máme senior byty. Koncept, který už provozujeme ho v Litoměřicích a v Teplicích, tam je tedy samostatně. V Jesenici bude součástí celé budovy, to znamená, je daleko snazší potom poskytovat tu terénní péči, tu stravu. Jedním z našich velmi důležitých parametrů v provozu je kuchyně. My vaříme ve všech našich zařízeních. V tomto roce náš jídelníček prošel velmi velkou revizí. Zase trošku je to vlastně z nějaké takové osobní zkušenosti, kdy průběžně babičce a dědovi do domu seniorů jsem posílal, dáme jídlo 2x až 3x týdně, že tam dodržovali striktně dietetické normy. No. Říkám, v 90 letech dává vám smysl dávat klientovi bez chuti polévku a dietetickou normu, kterou má mít, protože je trošku silnější, než by měl mít. Myslíte, že ta psychika vám zkrátí ten život, nebo když mu dáte trošku lepší jídlo a chutnější, tak to ten život prodlouží, protože bude mít radost ze života. Takže my se samozřejmě snažíme najít nějakou rovnováhu v tomhle. Udělali jsme revizi kuchařky, udělali jsme takovou soutěž mezi primárně babičkami v našich zařízeních, sešlo se asi 100 receptů, z toho se vybralo mnoho receptů, které se udělaly moderně a zdravěji a podle toho jsme udělali nový jídelníček pro všechna naše zařízení. Zdeňku, já vám děkuju za velmi pěkné povídání a myslím si, že to bude zajímat velkou část začínajících, ale stávajících kvalifikovaných investorů a držím palce, aby se dál ve fondu a ve vašich zařízení dařilo dělat vše podle toho, co jste si takhle přece vzali. Díky. Děkuju moc za pozvání, jsem rád, že jsme mohli sdílet tento příběh a pro nás je důležité, aby investoři, naši klienti byli spokojení a nejlepší parametr je, když naši investoři budou do budoucna i naši klienti. Takže děkuju moc za pozvání.